Zdravím. Zdravím. Rabině, Měřín, příští zastávka Neveklov, Jabloná. Je, dobrý den. Vezete lidi! Neveklov, Jabloná. Příští zastávka Neveklov, Jablonka. Zastávka na znamení.
Bože, bože. Teda řídíte, to je hrůza. Pane bože, kdo vám dal řidiča? Chlape, nemůžete řídit normálně. Neveklov, Jablonka. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Kelce. Zastávka na znamení. Dobrý den, tři. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Neveklov, Kelce. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Kelce.
Neveklov, Bělice. Příští zastávka Neveklov, Blažim, rozcestí Chlum. Zastávka na znamení. Zdravíčko. Co to je tohleto? To je v prdeli. Nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobyte. Neveklov, Blažim, rozcestí Chlum. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Blažim. Blázen. Jeďte sakra rozumně, člověče. Neveklov, Blažim. Příští zastávka Neveklov, Blažim, rozcestí Chlum. Zastávka na znamení. Dobrý den přeji. Je dobrý den.
Kam prej, synáčku? Prosím vás, nemohl bych vás. Co to s námi dělá? Lidi, ne, ten řidičák vyhrál nebo co? Veklov, Blažim, rozcestí Chlum. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Neveklov, Bělice, rozcestí. Zastávka na Znamení. Neveklov, Bělice, rozcestí. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Neveklov, rozcestí Nouze. Zastávka na Znamení. Neveklov, rozcestí Nouze, zastávka na Znamení, příští zastávka Strany.
strany. Příští zastávka strany rozcestí. Zastávka na znamení. Zdravíčko, pane Žilte. Zdravím. Co to je tohleto? Strany rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka strany Břevnice. Ale zdravíčko. Strany Břevnice. Příští zastávka Neveklov. Dobrý den. Dobrý den, zdravíčko. Dobrý den, přeji. To je v prdeli. Thank you.
Neveklov. Příští zastávka Neveklov, Chvojínek, rozcestí. Zastávka na znamení. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Neveklov, Chvojínek, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Neštětice, rozcestí. Zastávka na znamení. Neveklov, Neštětice, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, rozcestí Černíkovice. Zastávka na znamení. Vezete lidi! Co je tohleto? Neveklov, rozcestí Černíkovice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Přibyšice.
Neveklov, Přibyšice. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, pod Chlumem. Zastávka na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Václavice, Vatěkov, pod Chlumem. Zastávka na znamení. Příští zastávka Václavice, Vatěkov. Zdravíčko. Nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobytek. Václavice, Vatěkov. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, rozcestí. Zastávka na znamení. Je, dobrý den. Dobrý den přeji.
Slavice, Vatěko, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Prosím vás, nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobytek. Zdravím. Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Příští zastávka Benešov, Konopišťská. Zdravíčko. Zdravíčko, pane šefe. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Benešov, Konopišťská. Příští zastávka Benešov, terminál. Dobrý den, přeji. Dobrý den, přeji. Zdravíčko. Zdravíčko, mistře. Dobrý den.
Chcete nás snad zabít? Jdem, ha? Benešov, terminál. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosím, vystupte. Řidič by snad neměl řídit ani kozí střežení.